policymaking nebo pro rozhodovací sféru, aby měla podklady pro své rozhodování na základě výsledků výzkumu vědy, technologií. A my uděláme prostě všechno pro to, aby toho nějakým způsobem se tady rozjelo a v tuhle chvíli ten projekt Pacita je vhodným nástrojem pro to, jakým způsobem to tady v České republice propagovat. Já úplně nejsem schopná predikovat, jaký ten další vývoj bude. Samozřejmě my budeme muset zahrnout do té debaty široké spektrum odborníků a budeme muset se bavit opravdu s předními lidmi ve všech těch sférách, které jsem jmenovala, které tady třeba dneska vystoupily. A já nejsem schopná za sebe říct, jestli pak ten model, který zvolíme a který se začne nějakým způsobem rozvíjet, bude víc, abych řekla, vědecký, nebo víc interaktivní, nebo víc zaměřený na veřejnou debatu, anebo to bude čistě pro legislativní složky nebo exekutivní složky rozhodovacího procesu. Já si myslím, že v tuhle chvíli bych ráda, aby do té diskuzní platformy, která k tomu má co říct, se zapojilo co nejvíce aktérů. A my v dohledné době se budeme snažit to vyhodnotit a nějaký model pro Českou republiku konsenzuálně navrhnout, ale já myslím, že to je v tuto chvíli jako možná trošku předčasné, protože ten proces se vyvíjí a je na svém poměrně začátku, takže asi tak to je celý, co k tomu můžu já říct za sebe. Já kdybych mohl, tak bych jako porovnal tady tuto záležitost, která je velmi zajímavá, velmi podnětná, velmi potřebná k jiným oblastem, které jsou ale neméně potřebné a zajímavé, jako je například oblast strategií a politik v celém výzkumu, v tom řetězci výzkumu, vývoj, inovace, zrovna tak jako například hodnocení programů, hodnocení projektů, hodnocení úrovně institucí. Toto jsou vše věci, které ten výše zmíněný mezinárodní audit Česku ukázal zrcadle, že prostě nefungují tak, jak by měli. A vracím se bohužel zase k tomu, co řekl pan Erik Arnold, šéf toho týmu, který ten mezinárodní audit dělal hned na začátku jako první větu. Dokud nebude v České republice fungovat normálním způsobem státní správa, to znamená, dokud tady nebude zákon o státní službě, tak tyto věci všechny prostě dost dobře fungovat nemohou. Čili první otázka by měla být pro politiky, kdy už konečně bude v Česku zákon o státní službě. Děkuji. But of course, one cannot put everything on
EU. I mean, there should be some national initiatives, there should be some tendencies that things are starting to establish before there is something that EU will continue to support. So I think on the one hand, you can sort of count on the support from EU on trying to promote these initiatives also beyond the CETA. But on the other hand, it's important to start making some sort of concrete initiatives nationally on establishing something that in the end will become technology assessment in one way or the other.